Čus, nazdar lidi, dneska tady máme další debatu o McLarenu. Kdo by to byl čekal, McLaren je prostě poslední dobou až moc středu zájmu. Každopádně, o co jde, nevím, jak to mám úplně popsat a taky se omlouvám, že to video vychází až dneska, respektive čtvrtek, nebo pokud to stihnu vyeditovat, tak až v pátek. Je to hlavně z toho důvodu, že jsem měl prostě věcí na vyřešení ohledně práce, bohužel nešlo to udělat dřív, takže se omlouvám. No, takže se vás ještě samozřejmě klasicky zeptám předtím, než se do toho vrhnu. Prosím, like, odběr, něco na hezkého do komentářů. Samozřejmě pomůže mi to, vím, že jsem nějak nevyrostl za ty poslední 2 videa, je mi to asi tak nějak jedno. Ale ocením to, takže pokud tady si koukáš na to video, je to zdarma, mě tím pomůžeš, co mám na ztracení. No, každopádně, co se děje ve světě formule? Jak už určitě víte, po mém prvním videu, co jsem vydal, McLaren diskvalifikace ve Vegas. A samozřejmě se to nelíbilo nikomu. No, a teda vlastně jenom ne McLarenu. No, každopádně, McLarenu se to moc nelíbilo a tudíž si začali tak trošku stěžovat FIA. Jak přesně? No, vzhledem k tomu, že ohledně toho planquéru, neboli o nošení té desky, se nemáš jak vymluvit, prostě tam jsou dané pravidla, a pokud je nesplníš, jsi diskvalifikovaný. Tak to funguje a no vlastně se z toho nemají jak vymluvit. No každopádně se z toho snaží vymluvit tak, že do příštích závodů je toto trošku moc tvrdé potrestání. No takhle to každopádně říká McLaren. Co se vlastně děje je to, že Andrea Stella, neboli ředitel McLarenu, si stěžoval FIA, že víceméně to onošení té desky nebylo až tak veliké a přijde jim neférové, že kvůli víceméně milimetrům byli diskvalifikováni z celého závodu a že jim přijde tohleto trestání trošku neférové. Tudíž apeloval na FIA, aby si tohleto trochu zvážili a snažili se změnit vlastně trestání podle toho, jak moc budou mít týmy o nošení desky a v případě menšího onošení, ať je trestání jenom finanční, ve formě pokuty. No a samotná FIA se k tomu vyjádřila též trošku jinak. Ta řekla, že tohleto by se mělo možná více specifikovat, ale otázka je, jak tohleto chcou udělat, hlavně z mojí strany a ze strany asi každého fanouška, který se o to nějak asi zajímá, tak si asi každý fanoušek, který o tomhle něco ví, uvědomuje, že tohleto je hrozně špatné na monitorování. Co se tímhle vlastně snažím říct? Abych tohle nějak vysvětlil, tak monitorování opotřebení desky není na monitorování nějak složité a nějak těžké. Možná bych řekl naopak, je to jednoduché, měří se deska a pokud nesplňuje regulace, přichází trest. Ale problém je v tom, že nemůžeš monitorovat, zdali tyhle ty týmy tohleto onošení desky chtěli vlastně jenom obětovat, aby měli trošku více výkonů a řekli si, že obětujou tu finanční pokutu. V případě, kde by se dostával pokutu za menší onošení desky a u toho vzniká ten problém. Protože když máš finanční pokutu jenom za to, že si trošku překročil pravidla, tak si řekneš, jo, zase tak velké překročení to není, jo, proč by ne, ale ty týmy toho pak začnou určitě nepochybně zneužívat a to je ten problém, protože, jednoduše řečeno, když můžeš získat třeba pár desetin sekund každé kolo za to, že si zaplatíš třeba, dejme tomu 10 000 euro pokutu, tak pro ty týmy těch 10 000 euro nic neznamená a ty 2/3 nebo nějaký ten čas na té trati prostě poznáš. Tudíž si ty týmy vlastně řeknou, no a proč bychom to vlastně neobětovali, nastaví si to auto níž, ví, že ta deska bude potom trošku víc opotřebovaná, než má být, zaplatí si pokutu, ale v jejich vlastně finální šampionátu to vlastně nebude znamenat vůbec nic. Týmy dostanou svoje body, dostanou svoje třeba, dejme tomu, body, pódium, možná i první místo a zaplatí si tu pokutu 10 000 euro. A když se zeptáš každého týmu, tohle se jim vyplatí. Je to peníze a když vyhrajou třeba šampionát, ať už je to pro řidiče nebo pro konstruktory, v té historii budou zapsaní vlastně na furt. A to je ten problém. S tímhletím by přicházel problém toho, že nemůžeš monitorovat, zdali to opotřebení desky bylo na schvál, anebo to bylo prostě omylem. Což víceméně doteďka můžeš říct, pro každý tým to opotřebení desky bylo omylem, protože když si opotřeboval tu desku, z toho závodu si šel pryč. Je to vlastně jednoduché monitorování a jednoduché na regulaci, protože když přijdeš, řekneš,
tahle ta deska je o 0,01 mm prostě menší, než má být, více opotřebovaná, jdeš pryč. A vlastně tímhletím je jasné, že to každý tým bude dělat omylem, protože nikdo se nechce nechat diskvalifikovat, ať už je jejich cíl buď jenom body, pódium, anebo celý závod vyhrát. Nechceš dostat diskvalifikaci, tudíž nebudeš riskovat větší nošení desky. Další pointa, a podle mě docela dost vlastně validní pointa, je to, že na regulaci té desky se nešáhlo od té doby, co byla ve formuli vlastně zavedena. Od té doby, co ve formuli je deska na spodku auta, aby se to nějak jakoby monitorovalo, jestli to auto je nízko nebo ne, vždycky v každém případě znamenalo velké onošení desky, diskvalifikaci. Tohle toto se neměnilo od té doby, co ta deska ve formuli byla. A přesně to je taky můj problém, protože ono už v tuhle dobu je to tak trochu posvátné pravidlo, to onošení té desky. Vzhledem k tomu, že se to nějak neměnilo, je to tak nějak posvátné, tak ani mi nepřijde nějak smysluplné to stejně měnit v budoucích roků a podobně. Stejně je letošní rok poslední rok ground efektu, neboli setu těch regulací, kde vlastně jakoby se ovládá většina přilnavostí přes podlahu auta, a tudíž víceméně další rok už stejně ty auta nebudou muset být tak nízko, aby měli tak velkou přilnavost, a stejně ta deska podle mě bude mít ne tak velký problém ohledně toho onošení. Tudíž mi to taky přijde trochu zbytečné, protože příští rok toto zase možná nemusí být ani zas tak moc relevantní pravidlo. No, můj pohled na věc je docela jednoduchý a já si myslím, že regulace této onošení desky je možná něco, co by se mohlo trochu poměnit. Nemyslím si, že to je až tak posvátné, jako si všichni říkají, že posvátné je, ale určitě bych do toho nemíchal finanční pokuty. Vyřešil bych to spíše penalizací ohledně buď času, anebo míst. Tudíž, máš třeba onošení desky, které je v rámci 0,00 něco milimetrů, je to víc, než máš mít, takže máš třeba 3pozicovou penalizaci v tom závodě, ve kterém jsme ti to onošení nebo opotřebování desky zjistili. A pokud budeš mít třeba víc, může to být třeba 5, pak 10, nebo pak právě třeba, když už je to až úplně moc, tak je to, podle mě může být třeba ta diskvalifikace, ale zase mi přijde blbost dávat tamto finanční pokutu, už jenom z toho důvodu, že když ty dostaneš tu finanční pokutu, týmy tohle začnou zneužívat a vlastně bude vznikat to, že ty týmy si prostě řeknou, že no, my obětujeme tady tuhletu pokutu, abychom skončili v závodu trochu dřív než nějaký ten zbytek, my měli nějakou výhodu a už jenom v tom ohledu mi přijde, že tohleto se pak nedá regulovat, protože to týmy začnou dělat na schvál a pak vlastně jakoby víceméně s tím nic nezískáš a budeš akorát zbytečně rozdávat pokuty každý závod, protože nějaký tým chce mít prostě nějakou výhodu. No, taky mi od McLarenu přijde trochu nemístné, že tohleto víceméně řeší až po tom, co dostali diskvalifikaci, která je ohrožuje v šampionátu pro řidiče, a ne třeba v jinečím ohledu, kde by to třeba mohlo ohrozit jinečí tým, a nebo kdyby je to nějak neohrozilo, ale prostě jim to přijde jako problém. Samozřejmě McLaren to začne řešit v tu dobu, kdy kvůli tomu můžou prohrát řidičský šampionát, a víceméně je to předtím, ani kdyby se jim tohleto přímo nestalo, by je to nějak nezajímalo a nějak by to asi určitě řešit ani nechtěli. Přijde mi to prostě od McLarenu takové trochu povrchní, ale jak už všichni známe McLaren a jak asi každý, kdo není až tak úplně velký fanoušek McLarenu, je schopný uznat, bohužel McLaren nejsou schopni operovat na tom úplném vrcholku, tak jak asi ostatní týmy, a tohle je prostě jejich normální problém. Oháněli se vždycky, když si něco posrali sami, a asi podle mě to jen tak se nezmění. Každopádně uvidíme, co tohle ještě bude znamenat pro McLaren příští rok, protože uvidíme, jestli vůbec budou někde blíž vrcholku, protože samozřejmě se změní regulace, to znamená, že podle mě hodně týmů se trochu zase promíchá, kdo bude lepší tým a kdo bude horší tým. Každopádně, tohle je asi moje poslední video předtím, než budu natáčet shrnutí Abu Dhabi. A to samozřejmě vyjde v neděli nebo v pondělí, záleží podle toho, jak rychle to stihnu natočit a sestříhat. A já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Jestli se vám líbilo, můžete mi dát like, můžete mi dát odběr a taky mi napište něco hezkého do komentáře a uvidíme se u dalšího videa. Čus.